V životě člověka jsou významné události, které nikdy nevymizí z jeho paměti a na které rád vzpomíná po celý svůj další život. Poznání, že člověk miluje a je milován, je ten nejvzácnější dar, jehož cena s léty stoupá a jenž je nenahraditelný. V tom tkví i závažnost vašeho rozhodnutí nastoupit společnou cestu do dalších jistě šťastných let. Jsem přesvědčen, že vaše manželství bude prohřáté láskou, ať již půjde jarem života či stříbrem pod zemí. Nejpevnějším základem domova je vzájemná úcta, důvěra a láska. Bez úcty a důvěry by nebylo ani lásky, bylo by jen chvilkové okouzlení, z něhož se někdy vystřízlivý.